nyní, milí diváci, jeden z vrcholů našeho programu, italský silák a lamželezo Marcello Lippi, zvaný Železný Zekon. Jo! Ciao, ciao, ciao. Dobrý večer, dobrý večer. Il signor Rosselli, direttore di una ditta italiana, va spesso all'estero. Però noi siamo stati sotto la terra dove ci sono tanti morti e che non è tra di loro, ecco. V tento okamžik vám předvedu své nejúžasnější číslo, kdy před vašimi zraky ohnu několikrát tuhletu tyč, potom ji zmačkám, rozžvíkám a polknu. Prima di tutto vorrei vedere qualcuno di voi proprio qua. V tento okamžik bych potřeboval jednoho dobrovolníka, který přijde mezi nás a pokusí se tuto opravdu pevnou švédskou ocel pokusit ohnout. Mani sopra. Kdo se hlásí? A tady se nám hlásí gentleman. Pojďte za námi. Potlesk pro dobrovolníka. Večer. Takže je vám to jasné, já vás poprosím, pokuste se ohnout tu tyč. Takhle vy neohnete, poněvadž ona je strašně pevná, ale my to právě potřebujeme vidět, jak je pevná ta ocelová tyč. Tak to zkuste. Můžeš mě říct, o co ti jde? Chtěli jste ohnout tyč? Proč jsi to ohnul? Jak to, že mluvíte česky? Drž hubu. Zničil styč? Víš, kolik to stálo peněz? Nevím. Můžete mi vysvětlit, jak to, že mluvíte česky? Drž hubu. Ne, já se vám omlouvám, můžete se posadit na své místo. Mazej se posadit na své místo a pak mě počkáš po špile venku. Uvidíš to rodeo. Ne, můžete mi laskavě vysvětlit dvě věci. Jak to, že ta tyče ohla a jak to, že mluvíte česky? Ty jsi pokazil celý večer, vole. To není... Ty jsi taky pokazil celý večer. Já? A kdo snad? Já? Jsme byli domluveni, že dotáhneš malýho rachitika takovýho zrzavýho. S kým jste byl domluvený, prosím vás? S tebou jsem byl, vole, domluvený, asi ne? Ne, se mnou nikdy domluvený nebyl. Tady byl domluvený italský umělec, máte nejvyšší hubu. A měl jste tady ohýbat tu ocelovou týmu. Domluvili jsme malého zrzavýho chlapička a dovedeš tady takovou kurvu. Jdi na prdele. No, my pokračujeme v dobré zábavě.